Tak Petře, nakonec prohra první bod v sezóně, ale jak jsi spokojený s výkonem mužstva? Tak myslím, že dneska už to mělo parametry, které bychom chtěli, aby ty výkony měly. Osobně si myslím, že ani na Spartě a tady doma s Vítkovicema ty výkony nebyly špatný. Samozřejmě tam hlavně s Vítkovicema teda bylo plno chyb a potom na Spartě se nám to malinko složilo taky, ale všichni jsme věděli, že ten výkon v Budějovicích byl neakceptovatelný a myslím si, že jsem spokojený s tím, jak to na to reagovalo, že jsme si něco řekli nějaký věci ve středu a dneska jsme podali úplně jiný výkon a jenom škoda, že to točilo na bod. Dneska jste měli velkou energii, přišlo mi, že opravdu jako hodně chcete. Ty jsi o tom mluvil na té předsezonní tiskovce, že musíte bruslit. Dneska mi to přišlo, ty jsi teď naznačili v té odpovědi, že to konečně mělo ty grády, který by to mělo mít, ten pohyb. Jo, tak já nevím, jestli, nevím, nemám to podložený žádnýma datama, jestli jsme bruslili ten první zápas nebo druhý zápas, nebo jsme bruslili až dneska, ale je to prostě výkon, na který se musíme odrazit. A asi ani nevěšet tolik hlavu, že to máme bohužel jenom bod, je to samozřejmě škoda, všechny nás to mrzí, ale ta liga je těžká, je vyrovnaná a my musíme věřit tomu, že když budeme podávat takové výkony, tak ty body budeme získávat pravidelně a nejenom po jednom. Vy jste v té třetí třetině, když se to lámalo, tak jste měli několik šancí, pak ale jste vlastně bránili přesilovku 3-5 jejich, takže ve finále jako seš rád, že aspoň to byl ten bod. Jasně, že jo, tak teďka ten bod je strašně důležitý, hlavně pro psychiku si myslím. Určitě se bude stávat trošku líp zítra, když se podíváme na tabulku a už tam budeme mít aspoň ten jeden bodík, tu první vaštovku, než kdyby tam byla zase nula a je pravda, že jsme si zatím šli, chtěli jsme body 3, ale vzhledem k tomu, co potom proběhlo v druhé půlce třetí třetiny, tak musíme brát i ten bod. Ty jsi zmínil, že tady bylo dusno po těch Budějovicích, musel jsi si to nějak vyříkávat? Nevím, jestli vyloženě dusno, spíš jako tam byly nějaké věci, které se nám nelíbily, ani trenérům se nelíbily, takže jsme si k tomu trošku sedli a tady je prostě potřeba takové věci zastavit včas a já si myslím, že teďka čas na to ještě je, akorát to chce prostě začít bodovat a podávat takové výkony. Dneska jsme si ukázali, že podávat umíme. A jak říkali jste si, v čem to mohlo být, že vlastně příprava dobrá a pak najednou vlastně, když jsi zmínil, že ty první dva zápasy ještě budíš, že až ten třetí byl teda výbuch? To je prostě sport a já myslím, že na to nikdo jako nenajde jen tak odpověď, prostě se nám to takhle sešlo. Myslím si, že třeba na Spartě jsme po druhé třetině měli vést 3-4-0 a vůbec bychom neřešili, že jsme potom dostali gol v podstatě z jednoduchý střely 10 minut do konce, ale tak to prostě je, bohužel včetně mě teda některý hráči se trápí trošku zakončení nebo čekají na ten první gol a to se potom odráží v tom, že když se do těch šancí dostaneme, tak tam třeba není tolik toho sebevědomí, jako by tam asi mělo být v našem případě, takže v přípravě nám to celkem padalo a teďka se to malinko zadrhlo, ale vidíme, že prostě, když podáme takovýhle výkony, tak můžeme hrát úplně s každým a věřím tomu, že se to otočí i v tom zakončení a budeme ty zápasy vyhrávat. Pro tebe jako kapitána první takový jako těžký moment vlastně, co s tím mužstvem, jak na něj působit po té sérii a špatným startu do sezóny, takže jak jsi to vnímal, jak jsi k tomu přistupoval? No? Tak hlavně si myslím, že i vzhledem k té přípravě a i těm prvním zápasům je třeba nevěšet hlavy a věřit naše schopnosti. Samozřejmě to není nic jednoduchého. Všichni jsme si představovali, že budeme v tuhle chvíli někde jinde, ale pořád jsou odehrané 4 zápasy, nebo my máme odehrané 4 zápasy. Takže určitě není třeba vyloženě panikařit, ale je třeba si ty problémy, které tam byly v těch Budějovicích, pojmenovat a zaměřit se na to, aby se to neopakovalo a aby jsme se posouvali směrem dopředu, hlavně těma výkonama. A znovu se budu opakovat, když ty výkony budou vypadat jako dneska, tak vůbec nepochybuju, že budeme bodovat. Teď máte až v úterý Kladno doma, takže bude tam nějaká pauza. Je to pro tebe lepší nebo naopak horší? Tak je to prostě tak, jak to je, nad tím asi nemá smysl přemýšlet. Ta liga je nějak nalosovaná, měli jsme tam vložený zápas v úterý jako jediný, takže teďka odpočinem. Myslím si, že tím, že se třeba ty zápasy prohrajou, tak je potom možná lepší tam mít těch pár dní navíc a i si malinko vyčistit hlavu. Já si myslím, že i dneska nám pomohlo, že jsme nehráli obden, ale že tam byl ten den navíc a my si teďka trošku urazíme a myslím si, že i možná sklidníme a připravíme se na ten zápas, aby to vypadalo minimálně jako dneska. Tak hrajete třikrát za sebou doma, jako důležitý, je důležitý tam uhrát nějaký body, aby se vrátil ten klid na vás. V téhle chvíli je důležité uhrávat body úplně všude, takže samozřejmě je to výhoda, že to máme tady doma, domácí prostředí, nemusíme někam cestovat, sedět hodiny po autobusech, ale my věříme nebo věřím tomu, že ten tým na to má a že úplně jedno, jestli hrajeme doma nebo venku a
říkám, teďka to využijem k tomu, že si malinko odpočinem, protože zase ten nástup byl docela rychle, že jsme hráli 3 zápasy za 5 dní a nebo vlastně 4 za 7, teda, nebo zase za 8, ale každopádně teďka malinko urazíme, snad si vyčistíme hlavy, podíváme se zase na nějaký nedostatky, ale myslím si, že hlavní výstup z toho zápasu dneska musí být, že to umíme a že ten hokej hrát umíme, dokážeme hrát i s takovým manšaftem jako Liberec a od toho se odrazit. Ještě se vrátím k tomu oslabení 3-5, vlastně těch pár minut do konce. Je to taky dobrý signál jako pro to mužstvo, že jste to vlastně dokázali zvládnout, protože to opravdu byla klíčová pasáž? Naprosto. My jsme měli, teďka vlastně jsme se docela z gólu v oslabení ty první 3 zápasy a ono potom je výsledku jedno, jestli jsou to nešťastní góly, nebo jsou to náhodní odrazy, ale dneska se nám podařilo ubránit nejenom to 5-3, teda to bylo naprosto klíčový, ale v podstatě všechny oslabení, řekl bych, že 5-4 byly v uvozovkách celkem v klidu, že to nebylo nějaký, že by to hořelo, že jsme si fakt jako dokázali to odbránit poctivě a potom nám hrálo trošku štěstí, protože 5-3 ubránit 2 minuty, to je prostě o tom, kolikrát si to potom kluci trefí nebo ne od nich, takže je to skvělý, je to super, Zajda nás tam podržel neskutečně a vlezli jsme tam podržka, jak když to tak řeknu natvrdo a to tam prostě musí být a potom to štěstí se k tomu trošku přikloní, takže to situace to bylo klíčový a střídačka tím žila, bylo to vidět prostě to nadšení z toho a musíme se z toho vzít to dobrý.